To byla polka Husopaska od Karla Polaty a my u Karla. Ale dneska je výjimečný den, takže uděláme to tady takhle před pódiem. Takže, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil v pořadí. Za prvé, pana magistra Pavla Eiberta, senátora parlamentu České republiky. Dobrý den. Pana inženýra Josefa Kalbáče, poradce prezidenta České republiky pro zemědělství a venkov. Pana inženýra Antonína Svitáka, předsedu okresní agrární komory Tábor. Dále pana inženýra Pavla Dudáka, předsedu Zemědělského svazu České republiky územní organizace v Táboře. Paní inženýrku Blaženu Hořejší, ředitelku Vyšší odborné školy a Střední zemědělské školy Tábor. A v poslední řadě pana inženýra Jaroslava Tomšu, ředitele agentury Agrotom. Tak a já vám teď předám vždycky mikrofon na krátkou zdravici, ne na dlouhé projevy, protože máme tady program spousty a vy se taky máte mezi sebou co říct, takže první pan magister Pavel Eiber, senátor parlamentu České republiky, než vám dám mikrofon, pane senátore, urazil jste v tričku, to znamená ne pracovně, je to tak? Dobrý den, dovolte mi, abych vás pozdravil při tomto krásném dnu zemědělce a venkova a také 145. výročí zemědělské školy Tábor. Jsem tady neoficiálně, jsem tady jako doprovod své vnučky, takže zdravím vás všechny, přeji vám krásný den, hodně zábavy, hodně pěkného podívání, ať už to budou zvířátka nebo zemědělské stroje, ať si odsud odnesete také něco do budoucnosti. Takže ještě jednou krásný den a užijte si to. Děkuji. Já opravdu musím říct, že pan senátor Eiberth byl skutečně odchycen na poslední chvíli tady. Další v pořadí pan inženýr Josef Kalbáč, poradce prezidenta České republiky pro zemědělství a venkov. Pane inženýre, když radíte panu prezidentovi, poslechne vás. Dobrý den, tak to víte, pan prezident nerad poslouchá, ale v té věci, která se týká zemědělství, si dost dá říct, o čem svědčí to, že na zemi živitelce podpořil vždycky české potraviny, všem účastníkům řekl, doporučuji české potraviny a myslím si, že jeho názor se v tomto směru za poslední leta výrazně pro zemědělce stabilizoval. Já bych chtěl toto setkání také pozdravit, chtěl bych poděkovat za milé pozvání, kterého se mi dostalo, neboť jsem také absolventem této slovutné školy, kterou jsem mládí navštěvoval a vím o tom, že zemědělská škola Tábor je nejstarší zemědělská škola v Čechách, což svědčí o tom, že už naši předkové zde na Táborsku byli pokrokoví a už tenkrát školu zakládali proto, aby zemědělci byli také vzděláni. Já přeji tomu dnešnímu krásnému dni, aby se vám tady líbilo a jsem velice rád, že se naplnilo
takové venkovské staré heslo, které říká svítí-li slunko na Bartolomie, což je 24. srpna, celý podzim se krásně směje. Ať se směje na vás nejen sluníčko, ale ať i ty další dny jsou pokud možno radostné a sluné. Děkuji. Dámy a pánové, třetí v pořadí inženýr Antonín Sviták, takto předseda okresní agrární komory Tábor. Pane inženýre, zdravili jsme se, když jsem přišel jako staří známý, ale co je nového za ten poslední rok v agrární komoře? Dobrý den, dámy a pánové, i já vás jménem agrární komory okresu Tábor vítám na dnešním dnu zemědělce. Přeji vám zde příjemný strávený pobyt dnešního dne. Pokud se jedná o to, co je nového, no, pokračujeme stále v tom, abychom se srovnali se zeměmi Evropské unie a bojujeme za to, abychom měli stejné podmínky pro zemědělství. Letos nám přeje lépe počasí, než to by bylo v minulém roce, takže ty výsledky jsou, neříkám, že úplně super, ale jsou podstatně lepší, než tomu bylo, když jsme se tu sešli před rokem. Takže ještě jednou vám přeji příjemný den a děkuji vám za vaši hojnou účast. Já se takhle přesunu, nesmím moc před bedny, aby nám to nebřičilo. Čtvrtý v pořadí je pan inženýr Pavel Dudák, předseda Zemědělského svazu České republiky, územní organizace Tábor. Pane inženýre, co říkali zemědělci tomu hnusnému létu a nádhernému podzimu? No tak to léto tak hnusné nebylo. Úroda dozrávala až v druhé polovině, kdy se počasí umouřilo, takže úroda se nám v podstatě podařila sklidnit a myslím si, že výnosy i kvalita byly dobré, takže krásný podzim, který nám teďko přeje, nás potěšil a věřím, že všechno úspěšně dokončíme a všechno dobře dopadne. Ještě jednou teda bych chtěl vás všechny přivítat na dnešním Dni zemědělce a popřát vám krásný den. Děkuji, pane inženýre. No a dáva by sice měla být první, ale jinak se tady v seznamu dostala až na páté místo, ale paní ředitelko, my se setkáváme tady pravidelně, takže paní inženýrka Blažena Hořejší, ředitelka vyšší odborné školy a střední zemědělské školy v Táboře. Paní ředitelko, jaký přínos školy nebo škola má, nebo školní statek má pro školu, abych to tak řekl správně. To jsme tady probírali mnohokrát. Letos se akce rozšířila i do haly dozadu s programem, ale řekněte mi, co studenti, kolik bude třídních důtek, kolik bude ředitelských, jak studujou? Dobrý den, telepatie asi funguje, protože přesně to jsem si říkala, že se na to určitě zeptáte. Já myslím, že dneska nejsme tady od toho, aby jsme probírali výchovné problémy našich studentů a musím říct, že jich je málo, že máme skvělé studenty, pracovité studenty, mohli by se víc učit, ale to je problém asi nás všech. Já bych vás chtěla tady dneska všechny co nejsrdečněji pozdravit a pozvat zároveň při příležitosti osla 145. výročí založení zemědělského školství v Táboře na den otevřených dveří školy. Ta je dneska do 1 hodiny otevřena všem návštěvníkům, zároveň i do botanické zahrady, která je také otevřena až do 5 hodin a můžete si prohlédnout nádherné expozice jak ve skleníku, tak i v té části arboreta a na políčkách. Kdo jste chodil k nám do školy, tak tam máte i pracovní vzpomínky. Určitě pěkné. Jinak vám přeji krásný den, ať si to tady užijete a ať se nám vydaří další sluné hezké dny. Takže děkuji paní ředitelce a posledním v pořadí je pan inženýr Jaroslav Tomšů, ředitel agentury Agrotom Marketing. Jardo, já nebudu předstírat, že se neznáme, známe se, budu to týkat. Jardo, prosím tě, co? Jak se živí taková marketingová zemědělská firma v dnešním zemědělství České republiky? Já si umím říct dobře, nebo umím říct špatně?
Děkuji, Karle, zaujímavá otázka. Letos si vybral mě, dámy a pánové, dobré dopoledne. Já bych chtěl zejména poděkovat vám, účastníkům, kteří jste přijali pozvání hlavních organizátorů této akce již na čtvrtém ročníku. Poděkování patří samozřejmě představitelům okresní agrární komory Tábor, Zemědělského svazu České republiky, územní organizace Tábor, managementu zemědělské školy, ale samozřejmě zejména také majitelům a managementům partnerských společností, které se zde dnes prezentují, protože bez jejich podpory bychom toto setkání pro vás nemohli zorganizovat. Vám účastníkům patří poděkování, jak jsem říkal, za to, že jste přijali pozvání a věříme, že díky podpoře firem, jak Karle, pane inženýre Drbale, vidíš, ta účast je od roku vyšší, takže, jak jsem říkal, díky podpoře partnerských společností a představitelů a managementu organizátorských společností se těmto akcím v celku daří. Proto bych byl velmi rád, vážení hosté, abyste věnovali pozornost i prezentacím jednotlivých partnerských společností, abyste si odsud odnesli nejenom kulturní zážitek, ale i nějakou vědomost o společnostech, které u vás zde na Táborsku působí. Jinak pan inženýr Drbal, také můj dlouholetý kamarád, kromě toho, že zde dnes moderuje, vykonává pozici výkonného ředitele Chýnovských jeskyních, abyste byli v obraze. A já mu velmi rád předávám slovo a tento pán nás dnešním dnem bude provázet. Takže ještě jednou velké díky všem a přeji vám příjemně prožitý den na školním statku v Měšicích. Hezký den, dámy a pánové. Dámo a pánové, já vám děkuji za to, že jste vydrželi stát tady ve stínu tohoto karavanu. Vyjděte se podívat na naši výstavu, vyjděte tady mezi stánky, ochutnávejte, jste, bavte se. A co nás vlastně tady v Měšicích dneska čeká? Máme čas do 17. hodiny. Ale se nás tady někde to bude fungovat? Vzpomíná, co to může být. Orkovická houpava, tam mě už neopustí. Kamarády mám, my si dáme půl
zemědělské školy v Táboře s ukázkou čeho? Cheerleadingu. Tak.
Jsou krásné ty chalupky žluto-bílé jeho českého baroka. A dřív teda na Blatech všichni blaťáci zpívali. Dneska už to takový není, ale my s vám zkusíme, jak asi to tehdy bylo. Koníčky vošlapujou, on si po